No? Ty jsi vypil moje pivo. Cože? Říkám, že jsi vypil moje pivo. Počkej, Michale, ty mi chceš říct, že já jsem ti vypil tvoje pivo? Jo, kamarád, já chci říct, že ty jsi vypil moje pivo. Moment, Michale, jsme kamarádi na život a na smrt. Právě. A ty jsi někdy, Michale, viděl, aby kamarád na život a na smrt kamarádovi vypil pivo? To jsem právě neviděl nikdy. Michale, já ti to řeknu, ty jsi špatný člověk. Já jsem špatný člověk, jo. Ano. Kamarád, já jsem ti vypil pivo, jo. Ano, ty jsi mi vypil pivo a ještě to svádíš na mě, Michale, Takže toto já- jsem nečekal. já jsem ti- Toto jsem teda nečekal, to jste teda dostal. Kamilku, neplakej, Kamilku, já jsem se asi spletl, já jsem myslel, že jsi to vypil ty a já jsem úplně se spletl, tak Kamilku, neplakej, kámo. Já nepláču. Samozřejmě, že jsem ti to pivo vypil já. Teď jsi to viděl na vlastní oči. A ještě jsem vyšel jako morální vítěz. A víš proč? Protože jsem ti podle lhal do očí. Chápeš? Tak si to zapiš. Lekce 3. Škodolibá legrace. Michale, nedáme si přestávečku, dáme si polívku. Já mám trošičku hlad. A já mám baz jako vlk. No, tak nachystej polívku. Já to takhle uklidím. Je to mám od včerečka, tu slepici, No jo. kterou jsem dělal, bude ještě lepší dneska, víš? To dáme Kamilkovi a Michalkovi. Tak, já to pěkně naleju. Toto je pro Michala. Tak, jedna, Já si potom dvě. přidám, nebo uvidím. Já uvidím. Tak, toto je. Taky uvidím. Toto je pro mě. Tak. Těšíte. A víš, co mě napadlo, Michale? Kdo si ní první tu polívku, tak... Bude král. No to taky, ale dostane 100 korun. 1000. 100. 1000. 100. 1000. Tak dostane 1000. Já si to pěkně osolím. Já si to taky pěkně ještě odsolím. Tak, připravit, pozor, teď. Král! A 1000. Druhá. Tak já ti, Michale, blahopřeji upřímně k tvému krásnému vítězství, k tomu, že jsi král A že že dostanu dostaneš 1000 korun. Tak mi dej 1000. Počkej, jak já? Řekl jste, Kamile, že kdo vyhraje, No? dostane 1000 1000 korun. korun, ano, to se řeklo, samozřejmě, ale neřeklo se, od koho je dostane. Já ti ještě jednou blahopřeji k tvému krásnému vítězství, že jsi král a že dostaneš 1000 korun. Chápeš? Ne. No tak si to zapiš. Jo. Tak nám prdla žároj dali. Tak smazej pro žebříka, vyměň to, ne? Teďka, potom nebo hnedka. No hnedka, ty ne? Pomazej. Pojď si tě sem, tady před dva nebo. Ale, Počkej. Ježišmarja, dej to sem. Ještě to rozbiješ. Já jsem myslel, Kamile, že bychom... Nemyslíš. Že bych já... Stačí stát židle, ne? Právě, No, já to udělám sám. Když to vypnou, tak nedostanu 220, to položím sám. Kamilku, já to vypovat nedostaneš. No jistě, mazej. Tak, je to? Vypůl to. Dobrý, tak já to zkusím nějak vymít. Sakra, tady pálí. Šroub... Ty Michale, jdi o to. Přestávka, škola skončila. Ale přestávka, škola skončila, mazí. Přestávka. Myslel víš? Ale nemyslí přestávka, tak já to nějak zkusím. Sakra, jak ono se to tady točí. Jo, tady to nějaký uvolněný, no.
Co to má znamenat? To vypnout, Michale! Co to je? Kamilku, to je škodolibá legrace. Žádná škodolibá legrace, máte to vypnout. Kamilku, já to vypnu. No, Ale za 2000. jaký 2000? Za 2000 to vypnu. Za 1000? Za 2. Dobře, ale vypneš to. Jo. Tak tady je jedna. Ještě Stovka. No dobře, tady máš druhou. Tak to, máte ji vypnout, ne? Já to vypnu. No dělej. Neřekl se kdy? Jak to je, to neřeknu. Co to má znamenat? To je podvod ve hře. Kamile, víš, co ti řeknu mezi náma 4 očima, ty krávo? Že já už delší dobu sleduju, jak ty se ke mně chováš, že já všechno dělám, ty mě zneužíváš, využíváš, chodím já nakupovat, vařit, uklízím všechno jenom já a ty neděláš vůbec nic a není to spravedlivý. A já ti říkám, já se bojím kufru, já jdu od tebe, utíkám a ty budeš sám, protože nikdo nemá rád. Michalko, co mi to povídáš? To je ta podlá lež, Kamilku. Tak mám si udělat kafe. Jo. S mlíkem, bez. S mlíkem.